Tak, my jsme zpátky u FIFA. Máme tu pořadí třetí zápas. Zároveň možná poslední zápas, protože Kozy teď, jestli vyhraje, tak je vše rozhodnuto. Adam se si musí vynutit poslední rozhodující zápas. Takže teďka budeme asi trochu fandit Adamososovi, aby to bylo tak nějak vyrovnanější a pro diváky zajímavější. Sisse. Kozy hraje opět za Francii a Ramosy za Brazílii. Vybere na Henryho. Brazílie je dopředu. Robinho na straně. Musí se nacentrovat, ano. A ten centr byl pokažený hodně. Ani Kaká ho nestihl. Sice dobrá myšlenka na neobsazeného Kaká, ale Ronaldinho ten center očividně přetáhl a zbytečně ztracený balón. Sice ve středu hřiště. Hrává na sahu. Tam byl Juan. Sagnol. Henry. Nacentruje. Ten obsazený byl. Takže Brazílie má míč. Ne moc dlouho. Nakonec opět Brazílie získala míč. Kaká. Ale míč je zpátky Sagnol. Sisse si dělal prostor, ale brazilský obránce ho úplně odstrčil. Sisse. Gilberto Silva. Robinho. Opět na straně. Centruje na Ronaldinha, který byl v malém offsideu. Zrušení je zbytečné. Vidal. Galas. Na sahu. Teďko si trochu zariskoval na lajně. Vlastně vystavil, vlastně dal nahrávku na, dá se říct, obsazeného hráče a tomu se nepovedlo ideálně zpracovat z toho předčíslení Brazílie. A nebezpečná situace, kterou Kupé se štěstím vytáhl na roh. Chris nacentruje. Nenacentruje. Obcházel si obránce Francie a vystřelil. Pokusil se o stejnou situaci jako Kozio gol z minulého utkání rozhodující, nerozhodl se pro centr, zkusil solovou akci do vápna, zase nebezpečná střela a hráči ví, že si musí hledat tyhle situace, jinak je to bude hodně mrzet. Ronaldinho, Kaká, spolupráce nevyšla, ale Gilberto Silva získal míč, chtěl přihrát Robinhovi. Možná trochu překombinované, chtělo to zkusit tvrdou střelu z dálky. Nám se to sice lehce radí, ale myslím si, že tady se to mělo minimálně na vybojování rohu aspoň vyzkoušet. Je fakt, že hráči poměrně málo střílí z dálky, občas by to klidně mohli zkusit. Saha. Na Sisseho. Opět se dostal míč Sissému a Kozy vede 1-0. Špatně odhlavičkovaný balón. Vlastně francouzský útočník tam zůstal tak trochu za bukem schovaný. Vidíme, jak odpoví Adamosis. Gilberto Silva. Robinho. A teď nebezpečný out. Uvidíme, jestli Adamosis vhodí do malého vápna. Rozhodl se pro zahrávku na krátko. Prochází po lajně a nakonec získává roh. Robinho nestihl odcentrovat. Teď dopředu může jít Henry. Přenáší hru na druhou stranu. Na sahu to bude asi dlouhé, nakonec ne, Saha to stihnul. Centruje po zemi na Sisseho. Ten tam nestihl dát aspoň nohu, aby se pokusil změnit dráhu letu míče do brány. Takže jen to byl výkop od brány. Emerson
Ronaldinho ve středu hřiště. A opět velká šance, Kupé výborně zasáhl. Je možná trochu zazmatkování brazilského útočníka, který vlastně stačil, aby obhodil vyběhnutého Kupeta, ale pokusil se prostřelit vlastně pod tělem a Kupé byl rychle na zemi a připravený. Vlastně podržel svůj tým a vlastně udržel vedení 1-0. Teď Sise proti dvou obráncům. Lustý ho tam zblokoval tu střelu. Bude to střela Ronaldinho, Robinho. Brazílie vybojovala aspoň out. Robinho si nabíhá do volného prostoru. A tam byl Vieira také a odhlavičkoval míč pryč. Ribery. Konec vybral Siseho ve středu hřiště, který tentokrát byl úplně volný a... Tam to byl možná faul, se mi zdalo trochu, při držení za dres. Bylo tam držení a Sise nemohl tak hladce vystřelit. Nakonec Gomez skočil Sise mu pod nohy a získal míč. Brazílie může jít, dopředu je v pokutovém území. A na dvakrát ještě za pomoci tyče. Ještě za pomoci tyče. Brazílie srovnává na 1-1. Sáha se dostal se svým útočným sažením až do autu. Roberto Silva vyvolal aut. Opět Gilberto Silva. Emerson. Galas na Sahu. Saha přenáší hru na Anriho. Uvidíme, co udělá, jestli půjde po lajně, nebo se pokusí nacentroval. Ale Sise byl za obráncem, když se ke střele nedostal. Je to Robinho. Taková podobná akce, jako předal teď Kozy. Tam byla chyba v obraně. Kaká se dostal míči do dobré pozici a Adam Osis dává na 2-1. Tak to je škoda, trochu agresivní přístup obránce. Vlastně umožnil Kaká, aby si ho v klidu obešel. Vlastně vychutnal s lehkou stahovačkou napravo a s tímto už Kupé nemohl dělat vůbec nic. Robinho po straně. Brazílie má sice jednogólový náskok, ale je opravdu málo, nemůže se spolehat na to, že to ubrání. Lucio, míči se dostal Sise! A na dvakrát nakonec skoruje, kdy Kupé poprvé stihnul ještě zakročit, ale pak míč letěl do brány. Konec prvního poločasu, stav je vyrovnaný 2-2 a hned jsme v druhém poločase. Není to jako v reálném fotbale, že bychom měli nějakou pauzičku, ale hráči prostě jdou hned na věc a dopředu se dostal Kaká na poslední chvíli, aspoň na roh odvrátila Francie. Chris, podařilo se mu odcentrovat, Kaká prochází po lajně, byl Henry nezvykle v obraně, který zabránil se dostat brankáři. Sahá. Nepodařilo se mu nacentrovat, Alex předvídal a krásně mu míč sebral. Brazilci byli opět ve velkém počtu v obraně a vlastně pouze dva hráči Francie neměli moc šanci cokoliv udělat. Možná se mohl pokusit Kozy pozdržet tu situaci a počkat na záložníky, kteří by trochu zamíchali vápnem. Teďka Kaká. Hraje si. Z obránci Francie dokázal se dostat přes dva. Dokonce vystřelil. Kupet. Ale dobře zakročil a dostal míč ven z brány. Kaká je rozhodně nejlepším hráčem Brazílie v tomto utkání. Celá útočná snaha. Adam Osis se vlastně končí právě na Kaká. Většinou akci zakončuje. Teď se o to, aby Kaká byl zastaven, musel postarat až sám velký Turam.
Andrej se dostává do dobré šance, vystřelí. Momentálně nohový kop, tak to je překvapivé. Ronaldinho může jít dopředu ve středu hřiště, ale nemá vepředu žádného spoluhráče, jen na krajích Robinho. Teď Nilmar, opět Ronaldinho ve středu hřiště. Snažil se přenést hru na Robinha, to se mu nepovedlo. Saha. A Andrej se dostává do šance 1 versus 1 a i když Gomez si šáhl na míč, chvilku to vypadalo, že zabrání gólu, ale opravdu si na něj jenom šáhl a nezměnil dráhu letu balónu. Takže Kozy vede 3-2. Ovšem Ronaldinho hned málem odpověděl, dostal se do volné pozice před brankářem a bylo to zažehnáno Francií. Poslední gól mi připomněl trochu výkon Césara z minulého utkání, kdy vlastně všechny míče místa by vyrážel na roh nebo sklepával pro sebe, vyrážel do brány. Doufám, že brazilští brankáři netrénujou spolu a Gomez od něho něco nepochytil. Škoda, aby toto finále bylo zkaženo špatnými výkony brankáře. Ale Makelele a Siseho se neprosadil. Ronaldinho. Robinha. Je tam volný Ronaldinho ve středu hřiště. Když ten si nádherně poradil s dvouma francouzskýma obráncema, ale pak nedokázal překonat Kupéta. Opět si poradil s jedním francouzským obráncem, ale na druhého byl krátký. Henry může jít dopředu. Ronaldinho se možná zbytečně až moc hraje s míčem před zakončením a v těchto situacích možná bylo lepší zavřít oči a prostě vystřelit. Nestalo se tak, Kupé výborně zachytal a stav stále 3-2. Nicméně čas nám hodně běží a dokonce zbývají asi 18 minut plus nastavení. Kozy vede 3-2. Teď vybojoval roh. Ribery na sahu. Snad centruje do kupotového území. A tam byli obránci Brazílie. A teď sledujeme velké přečíslení. 4-3. Robinho to zkazil, tu rozehrávku, ale víc se k němu opět odrazil. Dopředu může jít opět Francie. Saha. Sisse. Centruje na Sahu. Se dostal k míči. Hezky zakončil. Opravdu velmi hezky. Dolů a úplně k tyčce. Tudíž Gomez tam včas nedoskočil. A Francie a Kozy vedou 4-2. Opět Ronaldinho se pokoušel o nějaké kličky, nevyšly mu. Gilberto Silva udělal si prostory před brankářem sám. Aj kousek chyběl od toho, aby Adamo si snížil na 4-3. Teď Henry. Henry nacentruje na Siseho, pěkně vystřelil, dostal se k odraženému míči a Gomez byl na místě. Galas, Francie už si nahrává vzadu trochu, moc se nehrne dopředu. Už nemají kam spěchat, stačí jim podržet míč. Dvougólové vedení v 85. minutě. Kaká běží po lajně, centruje na Robinha. Byla schrumáž ve velkém vápně, ale nejlépe to nakonec vyřešila Francie. Teď Henry. Co udělá? Možná zbytečně soloval a nepokusil se o nahrávku, až se dostal do autu. Nezískal nic než cenné vteřinky pro Francii. Už vlastně zbývají pouhé 3 minuty zhruba do konce hrací doby.
Ale Edelman si s tím chce něco udělat. A Ronaldinho teďka může. Je možná trochu chyba. Vybojoval rok. Na druhé tyči byl volný hráč. Chtělo to spíš nahrávku než solové řešení akce. Pět má Adamosis roh. Chris tentokrát může centrovat. Tam byl Sagnol. Ještě Kaká může nacentrovat. Nerozhodl se pro center, ale jde sám v brance. Kupéta. Opět roh. Kaká na krátko na Chrise. Nacentruje. Tentokrát se mu center podařil. Ale tam byla pozorná obrana Francie. Trochu zbytečný faul na konci utkání. Adamosisovi možná utečou nervy, protože měl teďka tři příležitosti z rohu a nedokázal je zužitkovat. Poslední útok Brazílie. Šance na skorigování na 4-3. Robinho. Nakonec na třikrát dokázal skorovat a ještě tu máme menší drama. Když nevím, jestli rozhodčí už to neodpíská. Uvidíme, jestli Kozy zahraje vzadu na jistotu, podrží míč. A jí, to byla možná chyba, je to a je konec. To konec utkání. 4-3. Kozy se stává mistrem České republiky ve FIFA 07. Oba dva soupeři děkují za zápas. My se zatím rozloučíme, ale určitě tu za chvíli budeme mít vyhlášení výsledků, kdy dostanou oba dva hráči pohár a máme tu i věcné ceny. Takže za chvíli se opět přihlásíme.